Ahoj, ahoj lidi, tady je CryHero.cz u hry Battlefield 2142. Jsem po nemoci, takže tam je moje první video, rozhodl jsem se proto natáčet tohle, abych udělal radost někomu, no to je jedno, to se neřeší. A já jsem chtěl mluvit tisíc věcí, ale už nemám ani jednu z nich, no tak prostě začneme a uvidíme. Tentokrát si nedám pouštní mapu, i když by to bylo dobrý, nějakou zimní, prakticky jsou všechny ostatní jsou zimní, takže si dáme ten sto, aby jsme měli nějakou tu, dáme si zase obtížný boty, aby, a ne, kecám, dáme si na 75%. No, tak já začnu hrát, doufám, že se vám moje první video po nemoci bude líbit, že to nebude to, možná ještě mám špatný hlas, ale tak co s tím nadělám, možná občas budu smrkat a kašlat, nevím. Doufám, že už to je všechno v pohodě. No, dostal jsem pár rad k hraní a jelikož jsem si teďka zjistil, že mám nějaký otevírací bod, tak jsem si otevřel novou pušku, útočnou, ne normální sniperku, prostě jenom útočnou pušku, tak ji zkusím, ano, zkusím ji, poprvé s ní budu hrát, takže chci vidět, jaká bude. Na to je prakticky i ten single player, že si vyzkoušíte zbraň, kterou jste si právě otevřeli a tak dál a tak dál. Ano, no co bych ještě mohl dodat? Prostě budu hrát jen okolo a tak dál a tak dál. Kolik je, kouknu se kolik je, abych že věděl, když tak abych to zakončil, když by to bylo třeba hodina, protože hodinu fakt hrát nemusím. To by bylo moc složitý. Kdyby to pak dlouho trvalo renderování a tak dál a tak dál a tak dál. A už by to fakt mohlo být načtený, proč se to sekne tady, ani není to v polovině. Tady mně se líbí ten mech, jak jde jako ten. No to jedno, tak dělej. Říkám si, že to vypnu to video a pak to zapnu, až to zase bude načtený. Já dobrý. Já ti věřím ještě kousek. Pojď ještě kousek. Ale ta hudba je hezká. No, dobrý, už asi jede. To je ústý. Jo, dobrý. Tak už to bude. Tak, přihrát se ke hře. Budeme zahrát zase za EU, jelikož to je moje ta oblíbená ta, tak dáme přizpůsobit a ano. Tohle je ona, tohle to mám teďka, budu mít tuhle, tak počkej, to musím dát takhle, vezmeme si ještě tohle, co je tohle, to je informace chci, informace, co to je, kruci, nějaký granát, ach jo, člověk se ani nedozví nějaký granát, jo, čekaj, ještě musím vybrat, kde se spavnu, že jo, ta puška vypadá hustě, ale vezmeme si nejdřív stíhačku. Počkej, jestli odletíš ty kokos, stůj, ještě jo, tak ale já budu řídit, víš, ano, jo boče, vlastně mezi, já už se ani nepamatuju, jak se to řídí, počkej, na, kruci, aha jo, vlastně takhle se zastalo vzduchu, vidíte, člověk to chvilku nehraje a ztratí pojem o tom, kde je nepřítel. Tak, sejmi ho, ano, sakra, už po mně taky někdo střílí. Tak se takhle otočíme a jedem, vlastně letíme. No vlastně, to je prakticky, to je kámoš, jo. Jo, to je kámoš. Mě by zajímalo, kde je nepřítel. Nebo ne kdo, ale kde, vím, že packy jsou nepřátelé. Neboli nějaká asijská koalice, nebo tak něco. Hele, nepřítel. A my ho dokonce trefili. Vidíte, prostě jsem borec. A proč ten můj spolujezdec nestřílí? On by to měl střílet, ne? Čekaj, tak někde přistanem. Ať na nás. A dobře, měl bych se ještě zopakovat, jak se přistává. No tak dobře, tak vždycky se nedaří a jdeme dál. Již je neexistuje. To je dobrá smrt. Již neexistuje. Tak až bych mohl konečně zkusit moji suprou pušku. To zaměřování docela ujde. Co říkáte? A je taková malá, takže vypadá jako divně. Já jsem ji možná už někdy měl, ale spíš jenom od toho, že někdo mi očaroval kit. A tak jsem musel s tím běhat, i když s tím nejsem zvyklý. No tak každopádně uvidíme, že to opravuje. Ne, jo, dostaneme ještě body. Vidíte to, získal jsem body za zabrání. Je tady nepřítel. Kde je nepřítel? Tamhle, sejmeme ho, zlikvidujeme ho. Nemá proti nám šanci, kam to šlo. Dobře, už asi mrtvej. Sakryš. Vyskoč, no, vidíš to, já ti věřil a ty jsi to dokázal.
Ještě jsem s tím ani jednou nevystřelil. Má to 40 nábojů. Koukni, a tam to asi 30, takže to bude snad v pohodě. Jočka, když skočí, tak mě to taky žere energii. Tak jo, tam je nepřítel. Tak to by bylo, to by byla smůla, jo, kdyby jako proti nám jako šel a zautočil. A tam je ten nepřítel. No, taky samozřejmě. Tak ten nás určitě sejme, že jo, to je klasika. Au, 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 ano. Ano, co mě to sejmulo. No ono. Kruci, ještě, že říkám, že mě sejme a oni se nakonec opravdu sejme. To je smůla tohleto. A uděláme, nebo spavneme se na základně a všechny tam zlikvidujeme. Zatím jsme zabili ještě jednoho, ne, kolik, jo, dobře, já zabil jsem jednoho. Jednoho človíčka. Pojď, k noze, pojď, no pojď, nastup. K noze, nastup. No, vidíš to, já ti věřil, ty mě nastoupíš, no. Víš co, abych měl nějakýho střelce, tak přece bys mě nenechal to, abych umřel. Tak jo, kam, co je? To střel někdo do nás, nebo si ty střel jako šílenec? No a ty nemůžeš být šílenec, ty seš počítač. A nebo seš šílenec už od přírody, ale jelikož seš počítač, tak nemůžeš být od přírody. A kruci. Sejměte ho, ano, sejměte ho, přesně tak. Pic, pic, pic. Jo, počkat, já mám nějakou tu schopnost, Cčko, ne, Cčko ne, Cčko to není. Ečko. Ne, Ečko je vylejzání. Krucinál Xko. Do prčic. Dobře, vylezem. No, ano. Ach jo, ještě, že máme lékárničku. Jo, takže umím už to, že musím ji nechat otevřenou, nebo doufám, že to umím. Takže dáme dvojku. Ne, dvojka je tohle. Jo, há, nůž je vlastně jednička. Tím musím dávat trojku, musím si zvyknout na trojku. Dáme pětku, protože jsem medic, tak přiběhneme a ošetříme. To je asi nepřítel, co? Jo, to je asi taky nepřítel. Jo, tam je nepřítel, to je v pohodě, to je v pohodě. Já to beru, on bude hodný, on je nebude zabíjet. Co? Ano. Ano, ano. Jo, já jsem ho zabil. To musel být headshot. Headshot jak vyšitej. Tanc ta zbraň zatím vypadá dobře. Čekej, stůj, já tě oživím. Sakryš. No dobře, tak jo. Ta je puška, tyjo, ta se mně líbí. Ona vypadá taková malá. Taková úplně to, ale je úplně záškodnická. Prostě půjdem někoho, sejmeme to. Vystřelil jsem na něj párkrát, netrefil jsem se, a když jsem se trefil, tak jsem ho zabil. Takže buď to byl polomrtvej. Nebo je to prostě dobrá puška. Ano, anebo jsou moc slabý boty. Boty jsou moc slabý, to je taky možnost. Ale tak to by byl stručný výklad k tomu, jakou mám superovou pušku. A, už po mně někdo šije. Ne, odkuď? Já! Kruci! Kruci, co to bylo? Co to je Doragon? Sakryš, já nevím, co to je Doragon. Medic, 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 medic. Kašlu na medika, stejně by mě nechal mrtvýho. Jste na mě zlý. Sakra, dokonce nám obsadili další bot. Takový boty, ty normálně. No to je, že tam jste single player, což jste se asi všimli, když jsem dal hru pro jednoho hráče. Ale jakož nevím, co mám mluvit, tak jsem řeknu aspoň tohle. Aha, samozřejmě nepřítel, v pohodě. A máme nějakou zbraní. A neuvěřitelně máme granát. A neuvěřitelně jsme se netrefili. A ne, pistol nechci. Fuj, tebe jsem salek. Tak, zabijem tě. Ty jo, tam ta puška je opravdu dobrá. Au. Zase jsem mrtvej. Prosím vás, odkaď. A nějaký bogatýr. Co to je bogatýr? Nemám rád bogatýra od téhle chvíle. Musím je obejít, nesmím chodit přímo do akce. Ch jo. A taky jsem se naučil, že nesmím. Aha, jo, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Berem, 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 berem. Nezabijem tě. Tak jsem se pomstil. Som sa pomstil, som borec. Aha, dobře, jo, v pohodě, vás je tady víc. Čo to, oni jsou někde tady? Nebo co? Tak, čtyři. Tak, se oživíme. Já se bojím, že tady budou. Dělej, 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 to dáme. Jsme borci. Tam někdo je?
Ne. Au, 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 a, umře, umře na morch. Tak tohle. Co jsi tam dělal, prosím tě? Prosím tě, odkud jsi tam jako vzal? C, ten je na mě teda pořádně zlej. Aha, dívejte, počkej, tam pejc. Vzezadu? Tak jo, teď jsem se ale totálně naštval. Kecám, nenaštval. Kdybych se naštval, tak bych mátil hlavu o stůl. Zkusíme přistát, potom. A budeme vypadat jako korby, když budeme umět přistát. Kruci oni, ale zase to zabrali, co? A sakra, tam ten už se lítá určitě. Jedem. Kupředu. Tak ale jdem. Kupředu. Jedem. Acknowledged. Acknowledged. Go. Go. Acknowledged. Tak jeď. Dobře, beru to tak, že prostě, očkej, nastup, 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 potřebujeme co nejvíc pěšáků. No, dobře, kašlem na to, jedem. No fuck! Sejměte ho! Ježiš, já jsem tady sám! Jste na mě zlý. Dělejte, sejměte ho. Počkejte, že, co mám proti tomuhle? Granát. Tak mu tam hodíme jeden nádherný granát. Fuck, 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 fuck. O, oh, hodnej, nechal mě žít. Tak jo, jdeme do toho a jdeme ho sejmout. Kam to šlo? Ježíš, tady něco furt boucha. No, konečně umřel. Tak jo. Jo, jo, mech, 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 počkej, stůj, ty jsi můj, já chci mecha. A už nemůžu chodit. Haha, sakra, ani nevíte, jak já mám rád mechy. Oni jsou takový hustý. Tak jo, a kdo tam je? Prostě budeme střet a někoho zabijem. Oh, jo, budeme prostě střet a někoho zabijem. A někoho jsme zabili. Dokonce jsem získal boty za léčení. Prostě takhle to dělají korby. A takhle budeme prostě do někoho střílet a třeba ho i zabijem. Aha, aha, dobře, v pohodě. Já to beru, já to beru, já to beru. Ne, kněžít! Au! Já jsem měl asi vylíst. Já jsem měl asi strašně vylíst, nevím, že já mám ty mechy tak rád, že jsem prostě nevylez. Nemůžete mě to mít za zlý. Ach jo. Ale musíme, jo, já jsem nejlepší. Dobře, ale jenom z našich. Tak jo, takže poletíme, sejmeme všechny, kteří tady jsou a pojeme zelený. Ne, zelený ne, zelený nechcem. Zelený jsou moc zelený na nás. Tak jo, pojď, pojď, pojď na bitku, pojď na bitku, pojď na bitku, pojď na bitku, a tak nic. Co to pípa, co to pípa? To byla kontrolka toho, že jsem vlastně nízko nad zemí, co? Takže nějaký nepřátelský transporter tady asi není, hádám. Ne, asi ne, asi tady žádný nepřátelský ten není, takže v pohodě. Nevím, jestli jsem to říkal, ale dostal jsem od toho jednoho šíleného hráče, no ale není šílený, nebo já nevím, aspoň o tom já nevím. Tak jsem dostal pár tipů a pamatuju si teda asi jenom to, že nemám přebíjet, protože by mě to zásobník celý vybilo. Což by asi taky nebylo zrovna přijatelný. Protože by to prostě bylo zelený a brzo by nám došla munice a já to teda dělal. A ah, nechte mě žít, a ah, počkej, co mě ho, pic, zabijem ho, ještě jedna střela. Asistenci, já nechci kde je, kruci, ale no tak, dějte si ze mě srandu, tak jo, tentokrát půjdu ale jenom pěší, nebudu lítat a nebudu dělat jen z ty blbosti, ale byl to hezký výsadek. A dostal jsem asistenci za to, že jsem ho zabil. A jsem dobrý, co, to nikdo nečekal, ha? Tak jo, ale tentokrát se opravdu už budu muset snažit. Já jsem to ale dlouho nehrál a hrál jsem ještě k tomu jiný hry. Takže asi mě to opravdu nepůjde. A ježiši, proč? Ne, co na mě koukáš? Co na mě koukáš s tím kanonem, ha? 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 Pojď sem, ne? Joha, počkat, sejmeme ho, zlikvidujeme ho, pic, silej pic, a tak nic. Jo, počkej, ty jedeš. Počkej, stůj. Ale já nic nevidím kvůli tobě. No, dokonce jsem se ani kvůli tobě netrefil. Ale tak co bude, jedem.
Tak jedem. Hele, mech. Hihihi. Jau, on je zašlápnul. To je... On je zašlápnul, já asi zabiju. Já myslím, že nejsou povolený zabíjecí ty akce spoluhráčů. Chyjo, to je život tohleto. Člověk se ani pořádně nemůže projet v mechu, protože ho ten mech zašlápne. Ano. Já si to... A už je mrtvej. Ne, tak to ne, to byl nepřátelský. Hele jo, tak... Ne, čekat. To byl nepřátelský, opravdu. No jo, to byl nepřátelský. Tam je nepřítel. Já budu zatím věrný takovýmu útočníkovi. Ježiš, jak na mě kouká, ne? No dobře, nekouká, to jsem si jenom moc věřil, ale tak jdem. Ježiš, fuj. Proč střílíte do našeho tanku? Vozidla. Jídla. A víte, že nás chce zabít. A jestli do mě půjde šít, tak si to s ním pěkně vyřídím. A dobrý. No a dobrý, takhle přiběhnem. Vezmeme si mech. Budeme obsazovat. Zlikvidujeme to. A budeme pokračovat v normální části dne. Třeba zabijeme tohodle. Nebo třeba budeme takhle koukat a zabijeme dalšího. A budeme tady takhle prostě čekat. Až se tamhle objeví nepřátelský letoun, který nás nejspíš zabije, protože tamhle je další a ten je snad náš. Jo, počkat, my už jsme to, jo, už jsme to obsadili. Ne, už, ale už jsme to konečně obsadili. No vlastně jo, už. A tamhle je další nepřítel, tak ho zabijem. Tamhle je další nepřítel, tak ho taky zabijem, jelikož mě utek, tak ho zabijem. Protože nám utek, tak ho zabijem, protože ho nemáme rádi. Tamhle je další nepřítel, tak ho taky zabijem. A takhle život jde dál. Tamhle je nepřítel, ne? Já se bojím, že tam budou. No samozřejmě, že tam budou, to se nemusím ani bát, že tam nebudou. Třeba tamhle je. Ano, přesně takhle, třeba tady je další. No, já se teďka docela bojím. Když tam vjedu, tak za prvý můžu dostat bod, ale za druhý tam určitě potom... Jen co tam vjedu, tak tam vběhne hromada nepřátel, který mě zabijou. Ano! Dobře, tak zdrháme. Ano, já tě viděl v pohodě. Zase opravdu, jo, zase klidní, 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 kámo. Ano, samozřejmě, že tady musí být nějaký mech. To by to potom nebylo ono, aby tady neměli nějaký ty Aziati, nějaký takový ty... Prostě ti, že... Tau, ano, přesně, přesně takhle, přesně, ano. Já no, jistě, tak rychle utečem, protože by nás nejspíš zabili, když bychom neutekli. Utečeme k našemu bodu. Jé, yeah, sakra! Dobře, já myslím, že tam jsou ještě nějaký kámoši, který nás budou krejt a bude ten mech střed do nich, ale jelikož jsem se spletl, tak jsme všichni umřeli. Třeba teďka si tam vysazil nějaký nový vojáky, který mě nejspíš taky zabijou, jenom co se tam objevím. Třeba co je tohle? Pět. Já sakra! Co to? Hele, tak moment. Tohle to ne. To jste si u mě vysloužili teda... Opravdu. Nemám slov, jo. Normálně bych řekl, ty, no... Hele, nepřítel, zabijem ho. Přesně takhle. Jelikož potřebujeme kámoše, který by nás zachraňovali a všechno by to šlo ty střely do nich. Tak za prvým tady hodíme lékárničku. A za druhý si vezmeme takhle střel. Ježíš, ta puška se mi líbí, ale ne, dobrá. Ona má dobrou damage. Ale musí se s ní střet po dávkách. Protože jinak se nikdo netrefí. Jo, ten je aspoň náš. Aspoň jednou je náš. Sakra, mi to snad prohrajem. No vidíte, člověk prostě po nemoci není dobrý. Tam je nepřítel. Ano, v pohodě, já to beru. Nevoživíš je. Kruť si. Sakra. Ne. Umři na mor. Sakra. Už to tady začíná být hustý. Všichni po mně střílej. Nikdo mě nemá rád. Počkej, jak si hodím to a jelikož tady jsou nepřátelé, tak takhle. Takhle. No! Granát. Takový triple kill. Neuvěřitelný.
Kruci, já nemám rád granáty. Od teďka nemám rád granáty. Ještě když já hodím granát, tak se do ní, tak to nikoho nezabije. A když oni hodí granát, tak zabijou tři. Sakra. A víš to, že já tě nemám rád, jo? Tak pojď k noze, pojď zpátky. Ne, ty jsi kámoš. Ty jsi zelenáč. Ch jo. A ti hodím lékárničku a tady umři. A jdeme útok. Frontální útok. A dík za body za léčení. Go, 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 let's move, kupředu. Ano, go, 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 přesně tak. Díky, díky za co, že jsem ti řekl go, go, go. Proč koukáte všichni dozadu? Počkej, tamhle, ano, ano, počkej, tamhle, jo, jo, trefil jsem se, počkej, klekneme a zabijem ho. Teda to jsem borec. Ani nevíte, jaký jsem dobrý. Ano, ale my to fakt prohrajeme. Protože... nejdřív oživíme tohodle. Protože on by byl naštvaný, kdybychom ho to nevylečili, ale... a pak by nám prostě to měl za zlý. Aha, on tady ještě další. Dělej, nabij se. A stejně to pořád nabijím, co si uvědomuju. Jo, čo, on tam je asi v tom, co? Čo, to bych mu ale mohl dát, tak nic. Jsem si věřil, že bych mu mohl dát knife. Já jsem zvyklý z ostatních stříček, že když také přebiju, ano, přesně takhle. Takže budu mít pak plný zásobník a že mě pak nezabijou, jelikož, nebo zabijou, ale nezabijou mě s prázdným zásobníkem, když budu přebíjet. Počkat, nemám munici. Sakra, on tady zrovna nikdo není ten support. Dáš mě munici? Munici. Já nemám munici. Ježíš, doktor jsem já, tak si klidně také sněste všechno tohle. Kruci! Ano, dobře, v pohodě. No, už nemám na co přebít. Nemám munici. Jaj! No tak dobrý, v pohodě. Ale vlastně já můžu takhle přebíjet, jelikož stejně nikdy nevydržím díl, abych si tu munici nebo vybil. Takže vlastně můžu takhle plýtvat munici. To jsem to vymyslel. Jelikož mám už jenom 6 známek a nepřítel jich má asi 80. No, už máme jenom 3 známky a nepřítel jich má 87. Už mám jenom jednu a nepřítel má pořád 87. Brzo budeme mít jednu a umřem. Vlastně budeme mít 0 a umřem. I need mechanic. Já jsem poslední. No. No, tak jsme prohráli. Teďka jsem to dostal čaj. Od mámy. Jsem první, jsem zlatý. Jsem zlatý borec. Počkejte, já se napiju z toho. No, prostě prohráli jsme. Všichni budeme brečet. Ve všem jsem první. Samozřejmě, kdo by nebyl první, když jsem zlatý. No, tak v pohodě. Takže já teďka zkusím nějak, nevím, v čem jsem to měl renderovat, co mě říkal on, ten. Já ho jmenuju, je to hrdla. Ať konečně, že ho přestanu to. Běž pryč. Ano, načítání hlavní nabídky, to chci. Takže zkouška dalšího singleplayeru, odpojíme se. Podíváme se na mé statistiky, které se jinak vůbec nepohly. A ještě k tomu něco budu mluvit. Takže teďka bych mohl ještě natočit z Call of Duty. Dobře, Call of Duty je počeštělý výraz, dá se říct. To je Call of Duty. Duty. Ano, Call of Duty 2. Asi nějak tak, ale to nikoho nezajímá. Každý ví, že když řeknu Call of Duty 2, se myslí Call of Duty 2. Jinak, co k tomu dodat? Já vím, že jsem měl ještě 1000 věcí, co jsem chtěl říct, ještě jsem si je předříkával, kecám, to jsem nedělal, to nikdo nedělá, nebo doufám, že ne, nebo aspoň já ne. No prostě, chtěl jsem ještě říct asi 5 věcí nejmín, možná 1000, možná 200, možná 51, ale tak doufám, že se vám tohle video líbilo, natáčel jsem to dokonce přesně půl hodiny, nebo aspoň doufám, nebo možná, že ani ne, ale prostě děkuji vám za shlídnutí. Doufám, že se vám to video líbilo a do dalšího videa prostě ahoj, je to po nemoci, zase to nemůžu ukončit, já už jsem takovej,
Takže... Ahoj.